pro někoho zrádce? Philby se přihlásil k NKVD v době, kdy si myslel, že marxismus je cestou budoucnosti. Pro jiné, skutečný hrdina. Byl jedním z vedoucích představitelů britské tajné služby. Příběh jednoho z nejvýznamnějších agentů KGB z dob studené války. Neznám žádný podobný případ v žádné z tajných služeb hlavních mocností. Soudruh Philby v úterý ve 20 hodin na CS History.